Svatodušní svátky jsou v našem kraji spojovány se smažením vaječiny v přírodě. A smažení vaječiny v prostorech zahrady obecních bytů na Špluchově je zase spojováno s místní organizací KDU-ČSL, která je pod organizací této akce podepsána. Dnešní akce probíhá velice úspěšně, počasí se nám vydařilo, lidí je hodně, jedni odcházejí, další přicházejí, vyčepovali jsme zatím dvě bečky piva, třetí jsme načali a myslím si, že nám bude ještě chybět a pojede se pro další bečku. Večer je dlouhý a akce začala. Piva máme dost, tak si myslím, že vám můžu popřát příjemnou zábavu, veselé pobavení a jsem rád, že jste všichni přišli. Děkuji. Lidovcům skutečně přálo štěstí, protože počasí se umoudřilo a po dopoledním dešti nakonec vysvětlo sluníčko. Na varhany hrál k poslechu a dokonce i k tanci Standa Novák. S přibývajícím časem se velkokapacitní stan téměř celý zaplnil. Vaječina se smažila na několikrát, takže i ti pozdě příchozí dostali čerstvou vaječinu. Akce byla atraktivní i pro děti, kteří si mohli zadovádět ve skákacím hradu. Přítel, on nám pomilí ten nebo dva. Olík je náš přítel, on nám pomilí ten nebo dva. Je vidět, že bylo veselo a akce se opět povedla.